Pilot Martin, brhač Pavel. Kdyby tady byl prostor, tak třeba to zvládnu. Hej, možná ho oroštovat. Já jsem to pak já vím, ale prostě, když jsem to hodil, tak to letělo filtru. A jakoby ta vrtule člověče byla málo. Začne rotovat. 6 na 5 a půl. A to by ta byla dobrá. Tady tenhle motor hlavně bych řekl, že tak dobrý. Tak samo do vykrutu? No. Ne, to byla sestava zase. To byla sestava. Jako kdyby... On tam byl jiný motor. No předtím jsem tam měl reje, že jo? A nebyl mnohem víc točivej. No, to nevím, jako jestli byl víc Přijde to, že to nemá tak? takovej, tak to mít nebude, no. To ale funguje. To se ještě slepí, vteřinovka. Jako tam možná dám pak toho reje jinýho a uvidím co. Tak ještě úsměv pilota. Tady ten má.